Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Mezi Budějovicemi, Krumlovem a Trhovými Sviny leží hrad Velešín. Zaparkovali jsme u hospody na návsi a po modré jdeme objevovat hrad. Hrad Velešín byl zařazen mezi zastavení na česko-rakouské stezce po hradech a zámcích, nazvané Zemská cesta. Vstupujeme do ochranného pásma vodní nádrže Římov, ale po vyznačené trase je vstup povolen. Jedná se o jeden z nejstarších českých královských kamenných hradů. První listinná zmínka je z roku 1266 a spekuluje se o tom, kdo vlastně hrad založil. Je tady rozsáhlé kamenné území, cestiček. Bohužel mostek dřevěný, který jsme hledali, tak už na svém místě není. V první třetině 13. století byl založen jako královský hrad, pravděpodobně Přemyslem Otakarem I. nebo Václavem I. Hrad leží v nadmořské výšce 485 metrů na úzkém skalním hřbetu, který byl původně ze 3 stran obtékán řekou Malší, ale říční údolí bylo zatopeno vodní nádrží Římov. Do dnešní doby se dochovaly pouze zbytky opevnění a fragmenty půlválcové bašty a mohutné válcové věže, situované na úzkém skalnatém ostrohu nad řekou Malší. Hrad je opravdu rozsáhlý a je tady spousta krásných vyhlídek na řeku Malši, na vodní dílo, na Římovskou přehradu. Je to spíš pro větší děti, na ty malé je potřeba dávat pozor, aby někam nespadly. Další díl jihočeských víkendů je za námi. Hrad Velešín určitě stojí za návštěvu. Dá se zaparkovat v obci Sedlce, nejbližší vlaková zastávka je ve Velešíně a cyklostezka vede nedaleko hradu. Takže nesejte doma a vyražte na další jihočeský víkend. Mějte se krásně.